Čau lidi, dneska zdravím u mého prvního videa na počítači a dneska si zahrajeme Fish. Já už jsem to párkrát hrál, musíte vidět, že mám level 77. No, mě napadlo, že bychom mohli jít chytat nějaký rybičky, už to mám, už tady mám třeba Shiny Big Megalodona Archik, no normálního Megalodona ještě, no. A to ještě moc nemám, předtím jsem měl ještě Krakena, ale toho jsem vám prodal, jako už nemám. A jestli chcete, aby se natáčel víc takových hezkých videí, tak prosím tě dejte prosím vás lajky, odběry, ať máme co nejvíc hlédnutí a doporučil bych to víc divákům, prosím vás, tak fakt prosím, dejte hodně lajků, odběrů a tak, prosím vás. Aspoň minimálně by to bylo takových 1000 hlédnutí, tak by jsem byl mega rád, prosím vás. Děkuju vám. Protože já jsem začal s YouTubem, už točím jenom pár dní, tak mě napadlo se, bychom si mohli udělat takovou challenge menší. To. Protože poslední dobou už... Maria, omlouvám se. Protože poslední dobou už se snažím dnesky natáčet videa, ale spíš dělám shorty místo videí, tak se bychom si udělali konečně aspoň nějaký video a nějak tam ty shorty furt jsou krátký, tak uděláme takový aspoň 10minutový video, to je hezký, no. A potom se uvidím, já zase zítra budu natáčet video. Tak jo. A tady doma si chtěl chytat lidi, jestli mi spadne Megalodon, tak ho. Původně jsem měl volat s Davidem, ale můžete třeba vidět například je se mnou třeba Davidek, jo. Jmenuje se David, má level 12, no, to hraje teprve jeden den. A konto se hrál dneška. A kdyby prosím tě lidi spadl telefon, tak je to kvůli tomu, že já si to opírám o kus lega, co jsem díl našel. Já jsem ten sáteční youtuber, tak by tady chtěli aspoň dát nějaký hype, nemyslíte, prosím vás? Já bych chtěl fakt hodně na hypení video, aby jsme konečně aspoň dosáhli aspoň 10 odběratelů. Já bych chtěl aspoň dneska udělat to, aby jsme aspoň natočili nějaký první video. No a potom zkusím dělat stream, no. Kde budeme hrát Rivals a tak. Společně s Davidem. Teraz budu mít normální kameru a ne telefon, tak je to jedno. Potom si zahrajeme tak prostě Rivals. Jako třeba natáčí youtuber Soky, nebo youtuber Darke, něco. Tak mi napadlo, že jsme si mohli aspoň udělat aspoň nějaký první streamy dokonce. Tak co, jako chci už tak natáčet na YouTube a nebýt jako ostatní lidi, co prostě kritizují ostatní lidi, co prostě ty jsi tlustý. Hele, já jsem jako sice já jsem sám tlustý, jo, ale já jako hele, všichni lidi, co jsou tlustí, nemá si jim smát, ale jako, to vám řeknu na rovinu, ale jsem prosím vás hodně rád za to, se budete na tohle video dávat prosím vás lajky, odběry, a dosáhneme aspoň 10 odběratelů. Protože já bych chtěl aspoň za jeden rok nasbírat více než 1000 odběratelů, tak si byste tam prosím vás dali za jeden rok. Byl bych jsem moc rád. A by the way, já se tak jmenuji Honza, jo, můžete klidně mi někdy napsat nějaký komentář, je mi to úplně jedno, já to budu tak všechno číst. Já si musím se hrát potom i jináčí hry než Fish, Rivals, spolu. Já mám teď private server, tak tady klidně musím tady být dokonce všichni spolu.
no. Protože, hele, já vám řeknu, já ještě nemám svého editora, tak ten, kdo by po mně chtěl pracovat jako editor, tak já bych byl mega rád, kdybyste mi prostě napsali komentář, vaše telefonní číslo a domluvili bychom si na to, že já bych mu furt posílal video, on by je potom to editoval, protože jinak moje videa budou stát úplně za hovno. Teď co? Já budu tvořit videa, ten, kdo bude vyvolaný, tak zase ten bude pro mě to editovat, ten pán bude zase tvořit jako nějaký, prostě to je jedno, prostě bude pro mě aspoň pracovat a to aspoň důležité, aby moje videa byly trochu lepší, aby se mu třeba jednou za rok mohl zaplatit aspoň 100. A tak jestli by se nemluvil, tak to je kvůli tomu, že já občas nemluvím. A jestli tady bude aspoň víc než 1000 hlednutí, víc než 20 lajků a víc než 2 odběry, tak by jsem byl fakt strašně moc rád lidi. Aspoň kdyby tady bylo aspoň 500 slednutí. Klidně, to bych jsem chtěl lidi. Nebo klidně tu 1000, jestli byste chtěli dát, prosím vás. Já hlavně dělám videa pro sebe, protože můj sen byl vždycky být youtuber a už se mi takhle se splnilo. Tak proto se snažím dělat tvorbu ostatních věcí, jako třeba hraní her, nebo třeba dělat třeba nějaký vlogy. Jako třeba jeden youtuber, který jenom jezdí na kole a mluví něco, tak je to třeba free, ježiši, já mám věc, rovnou spadl telefon. To se moc omlouvám lidi. Jestli se ještě něco takhle stane, tak to je už jednohle. Ale je tam asi poslaní rybu, ale tak ukončíme to, hele. Tak ahoj, tak lidi ahoj a zdravím vás u dalšího videa. Čau.